V lovosicích opraví hřiště v ulici Žižkova nedaleko nádraží. Město tak vyslyšelo četné prozby a žádosti tamních obyvatel. Bude tady rozšířeno stávající, to minimální hřiště, které tady je, v celkové hodnotě 200 tisíc korun a tu jeho definitivní podobu teprve řešíme tady s předsedou společenství vlastníků s panem Baumrukem, kteří o to léta žádali a teď teda dojde, dojde k té vlastní realizaci nejpozději do konce měsíce června. Oprava hřiště bude financována z prostředků města a ze sponzorského daru. Financování tohoto hřiště je vlastně financováno ze dvou zdrojů. Jeden vlastně zdroj je 100 tisíc vlastně z rozpočtu města a druhý je vlastně finanční dar od společnosti Mondelis, která nám tímto přispěla vlastně k rozvoji jednak města samozřejmě hřiště, za což velice děkujeme. Zrekonstruovaná herní plocha bude obsahovat prvky jak pro malé, tak i pro větší děti. Všichni teď doufají, že rekonstrukce proběhne co možná nejrychleji.